udělal lehčí. Takže platí pravidlo, že můžete hrát s jakýmkoliv zbraněma, s čímkoliv, jakkoliv. Pokud někdo někoho zabije nožem, tak tentokrát tohle pravidlo neplatí, protože to by bylo hodně nefér. Aby se nepodívat na naše legendy. Zdravím, panáčku. Ahoj. Jak se jmenuješ? Hubert. Hubert, to je ale krásné jméno. Klidně prostě na teroristy. Jak hraješ CSko? Jsi dobrý? No, To se uvidí ještě. Nechoďme k překvapivým závěrům, ale hodinky nějaké. Jak se jmenuješ ty, prosím? Kuba. Kubo, co ty a CSko? Pojď? 200 hodin. 200 hodin, to není moc. Ale my ti věříme, protože právě teďka začíná ostré kolo. Hraje se do 8 výherných bodů a uvidíme, jak to Retain zvládne, protože aktuálně hraje opět proti třem a ještě jednou proti třem. A uvidíme, co to bude. Takže evidentně už teďka máme oficiální kolo, už to neupěne, prostě tě nechyť to takhle. Retain zabíjí prvního člověka, zabíjí druhého člověka a zbývá už jen jeden hráč. My jsme si teďka řekli, že bylo super, kdyby tady bylo trošičku intim, tak jsme zasli světla. Ať cítíte tu atmosféru naprosto fenomenálně. Zvěď si cokoliv, co potřebuješ. Kdo by měl problém s citlivostí Retaina, tak si mu nesmíte moc dlouho. Přesně tak. Právě teďka vede 1-0. 1-1, Ment vyrovnává skóre. Jaká je tvoje taktika, jak to hraješ? Snažíš se pikovat nebo prostě hrát opatrně? Ale tak ono, když hraješ proti 1 versus 3, tak je to takový, že nemáš moc na výběr, takže se snažím vždycky tak, abych nebyl najednou vystavený více. Můžeš prostě tě přestat zabíjet, když se mnou mluvíš. Neučila tě maminka, že nemáš zabíjet, když někým mluvíš? S plnou pusou? Ne, maminka. Ne, to je jedno. Dobrý, já snažím se po jednom, no, tak jakmile vejdu mezi 3 hráče, tak jsem jako mrtvej, i když by to byly 3 mentové, takhle se snažím prostě si je takhle rozstřídit po jednom a takhle si je pomalu najít a pak jim prostě jenom ustřelit hlavu, no. Nebo se nechat ustřelit. Hlavu, to je dobré. Zeptáme se Menta na tutéž otázku, jaký je tvůj přístup k téhle hře, snaží se rushnout Retaina, snaží se ho obejít? Rush B. Rush B. Výborně, ruský hráč Ment má evidentně priority jasné. Huberte, ale trošku těsně. Tak, je to 1-1. Já vím, že má crosshair. Ale vypadá to, že... Ale ne, zatím je to celkem... Jako 3-2 je podle mě dobré skóre na to, aby jsme ještě někomu vypínali něco. Je to relativně vyvážené, no. Vzhledem k tomu, že vyvážené je tady celkem neadekvátní slovo. Ale buďme u toho, že to je vyvážené. 3-3. Ment mstí svou rodovou linii a vraždí Retaina. Odstranili jeho genetický obsah z oběhu. A uvidíme, jak tohle dopadne. Já jsem upřímně velmi zvědavý, protože tady tohle není úplně jednoduché zahrát. Jo, ty nemáš mezerník, no? Na mezerníku byla střelba, a teď už tam není nic, ale ne, že bys skok potřeboval. Nahitovaný Retain. 23 životů. Hubert padá a už bývá jenom jeden, ale Retain se nedal. I s tak malým počtem životů to dokázal a dotahuje skóre na 4-4. Hraje se do 8, takže libovolný tým musí nahrát 4 další body, abychom dosáhli fenomenálního vítězství. A tentokrát doufujeme, že to Retain nezahodí ke konci hry a dosáhne toho, po čem vlastně touží od samého začátku, a to je výhra. Tu máme jeden kill, tu máme druhý kill, zbývá ještě jeden hráč. Nemáme tušení, kde je, to je myslím, že součástí taktiky. Vypadá to, že naživu je Hubert? Huberte, ty žiješ ještě? Huberte, neboj se toho. Huberte, pokud teďka zabiješ Retaina, tak budeš slavný. To je drama. Ajajajaj, Silver Spray je tady netolerujeme, ale nakonec to dopadlo dobře. Skvělá práce. Dobrá práce, Huberte, myslím, že proti takovému Mustangovi, jako je Retain, si obstál celkem dobře. Takže 5-4 pro Retaina. 3 body do vítězství, 4 body pro teroristy. Retain dává druhý kill. A dává třetí kill a je to 6-4.
Tohle vypadá dobře, ale pamatujete si tu minulou hru, jak tady bylo, byli jsme v hodně podobné situaci, bylo to tak nějak 6-4 a pak prohrál, ne, to by bylo fakt nefér. A pak prohrál, protože to zahodil. Nějak takhle. To byla pěkná jednička, 6-5. Jsem zvědav, jsem velmi zvědav. 6-6. Nějak se nám to začíná obracet. Přesně tak, ještě 2 hry zbývají pro jeden z týmů a vítězství je zaručené. 1 kill pro Dejna. Bohužel tu zůstává stále jenom u 1 killu. Druhý kill nevyšel. Men byl zabit skrz zeď a teďka už jenom jeden hráč a to je, pokud se nepletu, buď to Hubert, který vypadá zažraný, to není Hubert, ale vypadá zažraný. A bohužel Dejn tam nezvládl proti hráči, který měl 66 životů. Ale dobrý výkon tentokrát, bohužel se opět dostáváme do stejné pozice, kdy teď vyhrával a pak to prostě hodil do koše, uvidíme, jak tohle projde. Uvidíme, jak proběhne záhos. 1 kill, Men je dole, House je dole a zbývá Hubert, že jo? Hubert je 1 kulka do hlavy. Tak, 7-7, napínavější už to ani být nemohlo. Je to teďka velice napínavé, protože teďka, kdo vyhraje tohle kolo, tak vyhraje celý tento turnaj a odnáší si fenomenální cenu. O můj bože, hnedka první. V každém případě, jak Dejn, tak všichni ostatní si zaslouží velký potlesk. Skvělá práce. No pánové,